Domaniko dělaniko, dneska epesní retro pomazánka na chlebičky nebo jednohubky. Budeme na to potřebovat vajíčka, který si uvaříme, mrkev, majonézu, sůl, pep, česnek a tady můžeš použít buď to šunku, nebo no původně, tam byly párky, ale tak párky teda fakt ne. Ale můžeš samozřejmě, já tady mám junior. Šunkou to prostě není úplně ono, ale můžeš ji použít. Dělala jsem ji ze šunku a s tím juniorem mně to přijde takový nejlepší. Takže já si jdu uvařit vajíčka. Mám 4, ale nevím, jestli je potřebuji všechny, ale jdu si je uvařit. A mezi tím si nastrouhám mrkev a ten salám. Tu mrkev budeme strouhat najemno. Přistrouhám ten junior nebo tu šunku. Asi si to tam nedám na začátku všechno. Dám si půlku. Taky najemno. Tak myslím, že to bude stačit. Je to něco přes 10 deka. A počkám si, až se mi uvaří ty vajíčka. A samozřejmě vystydnou. Tady už mám vychlazený ty vajíčka uvařený, takže si nastrouhám ještě ty. Jsou to normální vajíčka natvrdo. Tak dám ještě jedno, to čtvrtý tam nechám, že to už by bylo moc. Na to množství, co máme. Osolím. Opepřím. Přidám trošku sušeného česneku. Promíchám a přidám majonézu. Tak a přidám teda tu majonézu. Promíchám, případně přidám ještě majonézu. Uvidím. Ale měla by to být prostě hustá pomazánka a ne sama tekutá majonéza, jo? Takže já si myslím, že to bude akorát, že už přidávat nebudu. Ochutnám, jestli je potřeba dostat do pepřita, tak. Trošku pepře. I trošku soli. A bude to dokonalý. Teďka už teda nás zbývá nic jiného, než si to naservírovat. Třeba na veku, na chlebičky, nebo jenom tak s rohlíkem, já z toho budu dneska dělat jednohubky. Takže zatím vám přeju dobrou chuť a jdu si to namazat. Tak toto mám namazané na ty jednohubky, udělejte si určitě taky pomazánku, je skvělá, moc dobrá, není až tak drahá a určitě se potěší celá rodina. Já vám přeju dobrou chuť.